Ahoj, já vás dám u mýho dalšího videa, respektive i od dalšího, ale po hodně dlouhý době, jelikož tenhle kanál, je tu asi dost lidí, co mě sledovalo předtím, tak já jsem na něho točila, dejme tomu, když mě bylo 13, 14, 15, tak nějak tahle doba. Jenže to jsem začínala na gymnázium a postupem času druhák, třeťák, čtvrťák jsem zjistila, že se to nedá zvládat, to za prvé. Za druhé mi to bylo tak nějak jako blbý vůči mý třídě, vůči, prostě nevím, připravila jsem si zvláštně, jako že jsem točila videa na YouTube, když jsem byla třeba třeťák nebo takhle. Ale začalo mi to v poslední době hrozně moc, nebo nejenom v poslední době, ale během těch třech let mi to hrozně moc chybělo. A vlastně i během těch třech let jsem si točila videa, ale nikdy se mi na tenhle YouTube už nedala. To znamená, poslední video je asi video z hor. Ono tady těch videí bylo opravdu hodně, byla doba, kdy jsem točila opravdu hodně, ale ty videa jsou pryč, protože se mi nějakým způsobem nelíbily. Jediný, co tady je, tak tuším hory a myslím si, že jsem tady nechala. Krom toho ještě vím o videu Pet Tech, protože to bylo s mým kocourem, který mi vlastně asi do 4 měsíců, kterýho mi do 4 měsíců od toho videa asi zastřelili. Takže to jsem si tam chtěla nechat, protože díky tomu videu mám vlastně asi jedinou vzpomínku, krom ještě pár fotek. No, a rozhodla jsem se, že udělám fakty, protože tady nejsou žádný jako fakty na tomhle kanále, i když jsem to točila několikrát tohle video, tak tady nic takového není. A jelikož bych zase chtěla začít, protože mi to chybělo, chci, prostě už jsem se rozhodla, teď mám po maturitě, mám spoustu volného času, tak jsem se rozhodla, že prostě chci zase točit. No. Takže bych asi začala. První fakt úplně klasický, jmenuji se Nikola Němcová, nejsem Nikol, i když prostě na YouTube mám Nikol a Nikol mám trošku radši, bych teda řekla, ale spokojená jsem i s Nikola, i když ne, vždycky domů tak bylo. Je mi teda 19 let a letos jsem odmaturovala. Druhý fakt je, že jsem se narodila 7. dubna, jsem znamením Beran, úplně to sedí teda. Třetí fakt je, já to mám tady poznámky a mám tam napsáno, že jsem natáčet začala ve 14. Ale já si myslím, že to není úplně pravda, že jsem začala natáčet ve 13. Takže natáčet na YouTube jsem začala ve 13 letech asi. Pamatuju si, že jsem točila video jako Pet Tech, ale točila jsem to prostě na takový rozlišení prostě mobilu, že jsem ho dala na stoj a to. A točila jsem to s nějakou z našich koček venku u nějaký škaredý zdi. To video je už dávno pryč, i když teda mě mrzí, že jsem si ho nenechala aspoň pro sebe. Ale hrozně mě to tenkrát bavilo a myslím si, že to byl lepší koníček, než když bych nevím co dělala jinýho. Prostě vůbec jsem se nestyděla stříhat videa, mě bavily mě točit videa. Vůbec mi nepřišlo divný, že mluvím třeba s mobilem, s foťákem. Protože od malička, teď jsem se koukala na starý videa a já tam mám prostě vlogy, já jsem prostě vzala foťák a jela jsem, nebo tenkrát byly kamery. A jela jsem prostě. Takže od malička jsem zvyklá na natáčení, mám svých milion fotek, mám svých milion videí. Takže od malička jsem zvyklá se předvádět, být si způsobem středem pozornosti toho videa. A proto mi tohle vůbec nedělalo problém a proto mi tohle vyhovovalo a hrozně mě to bavilo. Jsem šla na gymnázium teda v 9. nebo po 9. třídě, protože jsem nevěděla, co chci dělat. O gymnázium chci natočit video asi příští rok, protože teď to nikomu k ničemu nebude, si myslím, přijímačky už jsou jako zase za námi, takže to bych chtěla někdy až příští rok natočit, ale gymnázium, jenom tak bych to zhrnula, jsou tam negativa, jsou tam pozitiva. Já celý 4 roky jsem říkala, že jsou tam jenom negativa, ale po maturitě musím říct, jsou tam i ty pozitiva, ale na to si prostě musíte počkat až do příštího roku, někdy nevím, kdy to natočím. Jako malá jsem chtěla být samozřejmě princezna, protože úplně miluji Disney pohádky, a fyzioterapeutka a nebo dětská doktorka. Hrozně jsem chtěla být něco s dětma. Pak teda fyzioterapeutka, pak jsem zjistila, že tam je chemie, fyzika, tak jsem se na to vykašlela a ve výsledku chci studovat učitelku prvního stupně, což je teda právě ten 6. fakt, abych si tady neubírala fakty, že chci být učitelka. 7. fakt tady mám, když jsem, tady cinkám čaj, 7. fakt jsem si psala, tak já jsem si ty fakty psala tak 3 týdny zpátky, 4. A mám tady napsáno, jsem hrozný stresař. Ano jsem, ale zjistila jsem, že jak v jakých okolnostech. Já jsem třeba u maturity nebyla vůbec ve stresu.
Já jsem byla ve stresu před všema testama, moji spolužáci by vám mohli vykládat, holky se mi dělali srandu z toho, před větší zkouškou, před čímkoliv, před tím, když jsem měla se seznámit s novým člověkem, jsem hrozně nervózní, ze všeho se vystresuju a tohle. Ale k maturitě jsem šla tak v klidu jako nikdy a to jsem, musím se přiznat a ruku na srdce, nebyla jsem zrovna nejvíc připravená, takže nevím, prostě jsem tam s tím šla, že to dám a dala jsem to teda. A teď nevím, kolikátý. Osmý fakt je, že jsem pátým rokem ve vztahu. Pátý rok to byl 28. dubna, teďka. Kdo mě sledujete, tak právě víte, že od 28. dubna 2014 jsem, nebo kdo jste mě sledovali tady na YouTube, tak víte, že mám přítele od 28. dubna 2014. Jsme spolu tím pádem 5 let, už je to vážnější vztah a já jsem teda ale neskutečně spokojená. Devátý fakt je, že mám opravdu, opravdu velkou rodinu. Mám prostě u nás v rodině je to takový komplikovanější. Třeba moje babička je rozvedená, tím pádem já mám dohromady 3 dědy. Biologickýho dědu, pak mám svýho dědu, kterýho si vzala babička, a pak mám ještě dědu z taťkové strany. Mám teda jenom jednu babičku, protože to je manželce od mého biologického dědy, neříkám babi, a moje druhá babička z taťkové strany zemřela, takže mám jenom jednu babičku, která je teda úplně úžasná. A pak třeba jako moji rodiče jsou rozvedení, tím pádem se mi zase rozpůlili rodiny. Můj taťka mi ještě přidělil 2 nevlastní sestry, neboli já je beru jako vlastní. A prostě když to takhle vezmete, ještě mamka se znovu vdala, to znamená od otčí mám ještě 2 nevlastní sourozence a prostě moje rodina je obrovská. A myslím si, že jednou, až se budu vdávat, tak se nedoplatím, když to spojím ještě s rodinou jako druhou. Takže mám opravdu velikou rodinu, ale není to na škodu, když potřebujete pomoc nebo když potřebujete s něčím poradit, jako v tomhle je velká rodina opravdu výhoda. Desátý fakt je, že opravdu zbožňuju a mezi moje největší koníčky je cestování. Řekla bych, že se to snažím už i teď vyplňovat. V listopadu jsme s přítelem navštívili Velkou Británii, respektive Hove, neboli Brighton, kde mám vlastně tetu. Tak tam jsme byli za ní ji navštívit a spojili jsme to vlastně s výletem i do Londýna a tak. Já mám teda Anglii hrozně moc ráda, tu atmosféru tím, jak tam prostě jezdím od malička za tetou, tak mi to přijde úplně super. A dokonce mi nevadí ani ty upršený dny v Anglii. A teďka vlastně v létě bychom chtěli bychom jet někam na letní dovču a v listopadu teda jsme dali mýmu bráchovi k 15 nám dostal, že poletí do Paříže. Takže v listopadu letíme do Paříže a chcem si prostě takhle plnit nějaký ty cestovatelský sny. Nemáme jich moc, ale něco tam prostě je. Další fakt je, že od malička miluji Disney a mým doteď velkým snem je navštívit Disneyland. I když teda už jsem ho jednou navštívila, ale i když mi bylo 10 a už bych si to měla pamatovat, tak já si nic nepamatuju. Pamatuju si akorát, že jsme byli na nějaké horské dráze Hledá se Nemo. A to je všechno, co si pamatuju. Takže proto jsem letos vymyslela, že pojedem do Paříže. A jelikož můj brácha je v tomhle úplně to samé, tak jsem řekla, že ho vezmeme s sebou a že mu to dáme k narozeninám. Takže letíme všichni do Paříže a zároveň také do Disneylandu na jeden den. 12. fakt je, že moje první brigáda, teda taková brigáda, byla v salonu recepční. Moje druhá brigáda byla pracovat v kasínu, což už bych v životě nedala, protože noční jsou něco, co já nedávám a radši si teda, když už nesnáším vstávání, ale radši si přivstanu, než dělat noční. No a třetí práce, kterou jsem dělala, tak jsem dělala v Lind. Vlastně v čokoládě Lind jsem prodávala, nebo to se nedá říct, jenom prodávala vlastně. Byla jsem shop asistent, pomáhala jsem lidem vybrat čokoládu, pak jsem samozřejmě i byla u kasy a tak. To byla práce, která mě opravdu bavila, ale kvůli maturitě jsem s ním musela přestat, protože se to nedalo skloubit dohromady a taky pro mě bylo docela těžké dojíždění, protože já sama jsem ještě neměla řidičák a tím pádem jsem to prostě musela ukončit, i když mě to teda hodně mrzelo a trošku jsem to i obrečela, protože jsem si úplně nebyla jistá a prostě bohužel tam převažovaly ty nevýhody, no. A teď teda mám jinou práci, ale jelikož je to čerství, tak ji nebudu říkat, protože bych si ji určitě tak řekla.
13. fakt, moje úplně nejvíc oblíbená barva je jakákoliv modrá, ale úplně top je pro mě tyrkysová. Můžete vidět, že tady mám tyrkysový ty svítící koule, tady mám tyrkysový věci, tady mám všude tyrkysový krabičky, doplňky, mám tyrkysový Instax, já mám teda nahoře, mám prostě všechno tyrkysový. A nebo takhle do modra. No a moje nejoblíbenější číslo je 15. Já jsem tak nějak nejlíp si užila rok mých 15, nebo jako rok, kdy mi bylo 15. A od té doby jsem si prostě řekla, že 15 je moje číslo. Nevím, kolikátý fakt. Hrozně mě baví pečení dortů. Dám vám tady dvě fotky, kdy jsem dělala dort. Ten první je pro babičku a pro dědu a ten druhý je pro taťku mého přítele. Mě to hrozně baví, i když přiznám si, moc mi to nejde, ale hrozně mě to baví a chtěla bych se to jednou naučit nebo nakoupit si na to ty věci a naučit se ty dorty dělat trošičku ještě, nebo trošičku líp, prosím. 15. fakt, ačkoliv je mi 19, ačkoliv jsem plnoletá, tak se strašně bojím injekcí a když můžu, tak zruším očkování nebo odběr krve. Samozřejmě nejsem hňup a předem si zjišťuju, co zrušit můžu a nemůžu, ale jakmile mi přijde upomínka na nějaké očkování, odběr krve nebo něco, tak se doma hroutím a jsem schopná tam nedojet a mám prostě hrozný strach z jehel. 16. fakt, jsem introvert, respektive jsem stydlivá v okolí, kde nikoho neznám, ale jakmile se s někým poznám, tak jsem absolutní extrovert, ukecaná a pusu nezavřu. To by vám mohla říct moje nejlepší kamarádka. Když jsme se poznali, tak jsem mlčela, skoro s ní nemluvila, vůbec nevěděla, stála jsem tam jak tvrdý i a bylo mi trapně a teď ona je ráda, že se dostane vůbec ke slovu. Mimochodem, teď je to... Dneska je úterý, 2 dny od toho, kdy moje nejlepší kamarádka porodila úplně toho nejkrásnějšího klapečka na světě. Takže já jsem ta nejpišnější teta. 17. fakt. Nevím, jestli mám úplně nějaký přímo jako sen, ale mám spoustu menších snů, které bych si chtěla splnit. Jako jsou postavit si dům, mít prostě děti, mít spokojené manželství, mít svatbu, cestovat a prostě mít koťátko a takovýhle sny, který bych si hrozně chtěla splnit. Ale je to prostě spoustu malých snů. Ve výsledku jeden ten velký z toho je mít šťastný život. Když to spojím dohromady. 18. fakt je, že bych si hrozně moc přála koťátko, protože je to asi 2 roky od toho, co mi právě zastřelili toho mýho kocoura. Prostě u nás ve vesnici se střílí kočky jen tak pro radost. Byla to naše 4. kočka, která byla zastřelená. Mimochodem, jestli jste to video neviděli, tak se na něho podívejte, protože to byl britský kocour, byl obrovský a byl nádherný a nechápu, jak někdo může mít srdce na to takovou kočku zastřelit. Zastřelili nám, dám vám tady i fotky, koho nám ještě zastřelili, jako jaký kočky. Vlastně všem našim kočkám se něco stalo, kromě jedné, kterou tady mám u sebe, doufám, že se jí nic nestane. My jsme měli prostě britku a koupili jsme si britku, nebo takhle. My jsme měli starší kočku, která měla taky jakoby britský původ, ale byla nějak jako švihlá s, můžu to tak říct, prostě byla ještě zkombinovaná s domácí kočkou nebo prostě s obyčejnou venkovní kočkou. To znamená, že jsme měli tu kočku, kterou jsme si koupili, když byli mýmu bráchovi 4 roky, mýmu bráchovi 15. My tu kočku stále máme, ale my jsme se přestěhovali a ona utekla a my jsme mysleli, že se prostě nevrátí, jenže ona se do měsíce vrátila. My jsme si mezi tím koupili koťátko britský kočky, tak jsme měli najednou doma 2 kočky, což nám vůbec jako nevadilo, protože ta koní, ta starší, ta furt chodila ven, takže ta druhá Nelina, tak ta byla furt doma. My jsme chtěli koťátka, takže jsme ji prostě dovezli za kocourkem a pak jsme měli asi 5 koťat. Měli jsme tu jednu, co máme teď, pak jsme měli tmavýho, který se jmenoval Upír, pak jsme měli obyčejnou, která byla jak ta britská kočka, jako ta šedá, to se jmenovala Natála. Pak jsme měli dva bílí. Já jsem teda prvně měla toho, jmenoval se Hansen, a pak teda utekl a já jsem se nějak prostě, já nevím, měla jsem ty dva bílí a tím, jak mi utekl ten jeden, tak... se mnou začal jakoby spávat ten a stali jsme se taky jako parťáci, když to řeknu blbě. Jinak teda zbyla nám 1 kočka z těch 5, pak jsme teda ještě našli takovýho tuláka, toho máme doteď, to je Mazílek. A teda je to tulák, ale je to maňská mývalý, takže
No a utekly nám vlastně všechny, ale oni utekli tím způsobem, že by jako nechtěli utéct, ale někdo je prostě zastřelil, zabil, zahnal do kouta. No a právě máme doma teďka ještě 3 kočky, máme, nebo nevím, máme jednoho, kterýho jsme se vlastně, prostě kocoura máme, který teda přišel domlácený, dobitej, je bez ocásku, měli jsme co dělat, aby to přežil. Ta stará kočka, ta hodná, ta nejstarší, kterou jsme měli, když byli bráchovi 4, stále ji máme, ale nemá jednu packu, protože ji někdo postřelil. Ten náš maňský mývalý, ten náš mazílek, někdo ho postřelil, má plný tělo broků. Takže tohle je vesnice úplně nevím na co, protože tady střílí kočky pro radost a když si nehlídáte psa, tak ho taky střílí, protože je pro radost, nebo já nevím, jestli myslivci tady nenosí brýle nebo co, ale tohle mě dokáže neskutečně vytočit. A k tomu faktu chtěla bych koťátko, protože po těch 2 letech Milaj ho opravdu chybí a jsou dny, kdy si na něj opravdu vzpomenu, jsou prostě dny, kdy najedu na nějakou fotku, je mi to hrozně líto a svým způsobem, i když to zní blbě, tak si ho asi chci nahradit, protože prostě toho lajha mi stejně nikdo nevrátí. Ale chci teda jenom přímo kočku, co vypadá jako on, což je trošku těžký najít, takže furt jako hledám. A prostě štve mě to tady ta vesnice, jako to moje další kotě nepůjde ven. Nebo doufám, že to tak jako udělám. Poslední fakt, i když jich je jenom 19, tak 20 prostě nevím. Poslední fakt je, že mám raději knihy než filmy, i když teda... I když teda jak v čem, no. Ale asi si radši přečtu knížku. Ale teď po maturitě teda chvíli knížky nechci vidět. No, to je asi všechno. Já nevím ten 20. fakt, takže prostě už bych to nechala být. Doufám, že si video užili. Mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího videa a ahoj.